Kamarádi, já vás tady dneska vítám a večer se můžete těšit na takový krátký, zhruba asi 10-minutový onboardek, jak jsme jeli na dovozovou technickou s novým autem na objednávku, konkrétně Golf 6. generace, ročník 2012, dovoz z Německa. Zase pro naši zákaznici, vybavený 1.2 TSIčkem o výkonu 77 kW, spojený se 7-kvaltovým DSGčkem, takže asi bude večer na co koukat, zase tam budou nějaké moudra, zase tam budou nějaké takové ty bluffy, které máte rádi. No a premiéra tady tohoto videa by mohla být dneska asi mezi 8 a 9 večerní, uvidíme, jak to všechno budeme stíhat. Takže Golfíček, relativně ve solidní náloži, se na vás těší s... s mým komentem a z GoPro prostě večer. Čau.